Každopádně zmínil si Třinec v pátek, což asi je další náš můstek k poslední kauze nebo situaci, kterou chceme dneska probrat. A to je Samuel Buček. Takže... No, hráč, který měl začít sezonu v NHL, nakonec tam nezačal sezonu, protože podle jeho slov by neměl místo v kádru a šel do KHL. Šel do KHL v situaci, ve které se teďka všichni nacházíme, tu situaci známe. KHL slouží v Rusku jako propaganda Putina a režimu, který tam je. V podstatě teď už se na arenách objevují symboly Z a slogany jako válečný slogany. V podstatě už je to zatažený tam celý do války. A slouží to jako jedna z těch propagandistických nějakých forem. A ten hráč tam šel už v tenhle okamžik a v podstatě teďka se vrací do Třince. A tam vydal to vyjádření, který asi můžeš říct teďka ty nebo komentovat ty, protože to je... Začalo to slibně a skončilo to snad hůř, než to začalo. To určitě teda. Jo, on se vlastně teďka vyjádřil po tom přestupu do Třince, že... Lituje toho, že to byla chyba, tak v tu chvíli se samozřejmě jsme se všichni nadechli, že jo, tak aspoň to uznal, tak jako nebudeme nějak pranířovat, prostě pomluví se. Ale on hnedka jakoby druhým nádechem dojel, že lituje toho, že šel do Nižních Jamsků, že to vlastně mohl zkusit jinde, kdyby mu dali větší ice time, jo. Takže on se vlastně, on zpětuje svědomí za to, že si vybral zrovna tenhle ten tým, no. Takže on vlastně neřeší to, že šel do Ruska za ty krvavý peníze, jak se říká, ale že prostě si vybral špatný tým a že vlastně kdyby jinde se chytil, tak tam normálně je, no. Což si myslím, že prostě pro ten Třinec, pro tu kabinu je špatně. Ať už jako lidi tak co, tak budou pískat, tak to neřeší, že jo, to jako hrát se bude dál. Ale jsou tam prostě, Třinec vždycky za Varadi platil za charakterní mužstvo, měl tam srdcaře prostě, který tam nechají duši na tom ledě a zároveň jako byli dobře morálně nastavený i v kabině. A myslím si, že kdyby tam Varadě teďka byl, tak se tohle asi nestalo. Jsou tam v kabině hráči, kteří prostě i tu válku nebo to odsuzujou, Marcinko a spol. A teďka jak oni se k tomu mají postavit, no, tak máme tam spoluhráče, tak asi se pozdravíme, ahoj. Já jsem tenhle ten, ale že by asi spolu byli nějaký kámoši teďka a měli nějaký společný pohled na věc, asi úplně neklapne. No. Takže to může maximálně, chápu, že jako herně jim pomoct může, protože oni měli výborné statistiky vnitře. Ale v kabině to může způsobit dost velkou paseku, no. To je otázka. No, jak ty říkáš, Třinec charakterní mužstvo, Václav Varaď asi na tomhle i zakládal. V podstatě, když se stala tragédie Petru Vránovi, když se mu v podstatě zabila manželka, tak vlastně ten tým nasedl do týmového autobusu, dojel za ním ho podpořit. A teď do té kabiny přichází hráč, který, jak ty říkáš, podepsal za krvavý peníze a v podstatě jako kolikrát se prostě stane politici, sportovci, hvězdy, celebrity, kdokoliv se omlouvá a ví, umí pracovat s tím tiskem a řekne, já se omlouvám, byla to chyba, zapomeňme na to. A on v podstatě to, co ty jsi řekl, že on se omluvil za to, že si vybral špatný tým v podstatě. To znamená, že on se postavil do role oběti, že my ho ještě máme litovat, že si vybral špatný tým a že se teď musel vrátit do Třince. A tohle je podle mě z mojí strany nezvládnutý, jak z jeho strany, tak určitě ze strany Třince, který mohl mu říct, hele, ty se k ničemu nevyjadřuj, my dáme oficiální prohlášení, ve kterém napíšem pár věc, že ty si se prostě splet, neuvědomil si to, tečka, omlouváš se, nechme to bejt. A tohle mi asi tam chybí, no. Takže to je asi k téhle situaci, takže uvidíme, jak třeba zareagují i boleslavský fanoušci teďka v pátek na stadionu a jak budou reagovat fanoušci dalších týmů, se kterýma Třinec bude hrát, protože Třinec dneska nehrál, nebo respektive včera nehrál s Olomoucí, určitě tam má Marotku. Jo, shrnutý asi správně. Uvidíme, jaký budou reakce na těch stadionech na tuhle tu kauzu. Já si myslím, že ono to asi klasicky vyšumí, že to bude první měsíc třeba na těch stadionech to pocítí, ale pak asi to už nikdo řešit nebude. Otázka taky, jak se mu bude dařit, jestli se mu dařit nebude, jak to bude hodně na talíři,
A jestli bude bodovat pravidelně a bude to hvězda ligy, tak za chvilku to ani neuslyšíme a bude se vyzběhovat jako top hráč. A zároveň asi teda Třinec, když by to vyšlo, tak prolomí takovou tu bariéru, že i ty ostatní týmy tady ty hráče z té KHL třeba budou brát zpátky. Je to tak, protože třeba teďka vyšel článek, kde Libor Šulák vlastně říká, že má formu, ale není v repre povolán, což je prostě nařízení svazu, že hráči nebudou povoláváni do reprezentace hráči z KHL.